Tak hezké ráno, dneska je 10. den už a jedeme na bod, který jsme vůbec plánu neměli, a to je Diamond Bridge, nebo jak se to jmenuje. Na jeden most pořádnej, bez údolí v kanion, nad kanionem, a je v tom uprostřed jakoby vyhlídka s kavárnou ze skla, tak tam jdeme. Kolik je hodin vlastně? Tady ukazuje mi to necelých 6, to je u nás, tady je něco před 8 hodinou. Vlastně se pršelo, už třetí den prší vlastně, chvílema často přes den. Dva dny budeme jezdit po takovýchto pěkných místech, možná 3, protože čekáme, až bude počasí, aby se mohli na Omalu. Tam v tomhle to nemůžeme v žádném případě. Šestnáctce nad mořem jsme. Ale nějaký sochy. Tam taky nějaký sochy blbou, ale víš to? Jo, to ten takovéhle, počkat, zase takhle na bok. Tam je tamhle parkoviště, ale tam nějaký skutrista. Dáme tam fotku nějakou. Nějaký turista? Podívej se na to, člověče. No jo, dobře. To jsou meče, to nejsou kříže. 16.22. My jsme metru nad mořem jsme. Tak kdo by kam kosa? A jak se na to dívat? No to jsme tady. Je to dobrý, sluníčko se klube pěkně. A jo, 15. No. To by šlo. To je krásný. Ještě jsme nahoře. Ještě kousek. Tak je, asi jo. No to jste někoho vedle, ne? Ještě budu jíš, no? Tak ještě kousek. Ujďme na druhou stranu možná. Jsme asi nahoře, na nějakém sedle. Koukám na výšku morskou. 18.30. Tempo to 14 stupňů. 18.30 jsem vysoko. To je pěkný. Ten potom hodí 89, nevím, co tě zajímá ještě. Teplota oleje. Ne, vody 83, oleje 89, tak. Moje teplota asi 36,5. Víc informací už nemám. Ale už jsme tady. Už to vidím. Čekaj, tady je parkouště? Nebo tady je parkouště? Hello. Pilar. Pilar. Parking.
5 let chtějí za parkování. A chtějí hodně teda jako. No, no, co bývá. Ať to tlačím, chceš? Už mu pojď nojil. Kanion strmý, pěkně hluboký. A ten most. Uprostřed posklený jakoby diamant. Je tam kavárna, nějaká vyhlídka. Moc hezký. Jdeme tam mrknout. Jsme uvnitř, stálo to 49 lari. To není zrovna málo. Přepočet je nějakých 2,80 lari za 1 euro. Ale. Hodně dobrý. Jdem to projít. Pak je to ještě vyhlídka tamhle nad kanionem. Tam se podíváme potom. Teď tu nikdo není, jsme tady brzo ráno. Otvírají 10 hodin, o nějakých půl 11, to jsme tu jedni z prvních. Tak si užijeme to, že tu nikdo není. Tak co, hoši? Dobrý? Ale vypadá tak, člověče, vypadá tak. Taká folie to mi. Tam nějaký chatičky. Pana vede i cesta dolů, ale. Teď se podíváme i dolů, ne? Kanion pěkný. Tam to mele. Cítím to. Fouká tu vítr. Ty bláho, to veška pořádná teda. No. No ty jo. Hodně dobrý. Moc příjemný. To skoro poškodí. Ty vole, to je praskují. Ty byla veška to pořádná teda. Tam teče krásně voda. To víš, že potom půjdeme i dolů podívat se. Pěkná stavba. Je fakt hezký. Kanion taky krásný, hluboký. Tady je kavárnička vnitř. To ty bohle, co se tak máš lidi robí. Tady chybí ta folie.
to bylo nepříjemný. Krásně, ta voda teče pod náma. Je to vysoko, 50 metrů? Možná. Tohle je nejčistší, to asi už prasklo, ten měněný. Tak, jdem nahoru a koukneme na zbytek mostu ještě. Je to veška pořádná teda. Tam byla kaplička nějaká nahoře. Ovečky tam pasou u lesa. Prostě idylka. Gruzínská tady. Tady ještě atrakce navíc, tamhle je jaký můstek a dá se tam půjčit kolo, které se zavěsí na ty lana a tom kole člověk jede tady po těch lanech přes tu propast, no přes ten kanion. Nebo sám bohatě stačí. A ani nevím, jestli bych to dal, spíš asi ne teda, když vidím tu vejšku. Ale sakra mohl být někdo jec, aby jsme to viděli aspoň. Ty Míro, nechci se plést na kole? My se tě složíme na to. Romane, mám nápad. Tam jsou takový malý vodopády, vidíš to? Jak se teče z toho? Hele, otoč není dodělaný. Vodopád je malý. Tam, vidíš to, jak to teče z toho boku? Vezvedle ty žičky? Vidím, a to i na druhé straně. A to uvidíme spoda, až tam půjdem. Tak on fakt někdo jede. Než jsme překecali Míru, tak už někdo jede. Ale. Vypadá to, že to první bude asi instruktor a ten druhý bude zákazník. už jede. Tam máš kameru, ty uvidí ten vyděšený obličej. Až se pak na to podívá. Ty bláho, to je úžasný. Tak to bych teda nedal. To je dobrý chlapík. Tak a teď jdeme tam na ty lávky a postupně až dolů, aby se to taky viděli spoda. To bylo taky moc hezký. Tak ukažte. Ty bláho. To je nádhera. Úžasný. Hodně dobrý.
tamhle od zhora, jak jsme šli po ty lávce, pěkný kus dolů to sem teda pěšky. Ale úplně tady na tom vidím záběr z bondovek. Moc nějaký, budoucí, co? Parádní. Tak jsme dorazili až na toho kaňonu. Je to moc hezký. Tady říčka. Prameny tečou přímo z té skály. Nádhera. Stín, odpočinek. A nad náma přímo ten diamant. Je to příjemný, ten svěží vánek a ten chlad od té vody. Je to tady krásný, opravdu. Ale jak tady vyrábí, nebo vyrábí, jak ty Gruzie dělají ty věci, tak tady natírali, stříkali barvou i s kamenem, vůbec tě nepadají. Nějaká preciznost tady, to nic neříká vůbec. A to není jen tohle, to jsou samé věci kolem, co vidíme, jak chodíme po městě a různě. Na první pohled dobrý, ale člověk se nesmí dívat moc zblízka. No, teď si dáme 2 km nahoru zase, nebo kolik to je, zpátky k motorkám. Odjíždím tady od mostu diamantovýho. No, krásná stavba to je. No a teď máme celkem čas. A zjistil jsem před chvilkou, že jsem vlastně vynechal jeden bod, kam jsme chtěli jet. Takový skalní město. Je to sice malinko zajíčka zpátky, ale jako máme ležit na ubytování. To se radši podíváme. Tak se malinko vrátíme a mrkáme na to skalní město ještě dneska. Protože to časově stíháme pěkně. Zastavujeme zpátky prostě Národní park, to jsme byli sem. To byla krásná silnice a krásný výhledy tam byly, takže tam máme obráceně a na to město skalní. Taky si myslím. Tam je. Ještě jednou asi. To je nějaký boják. Jo, má šavli. Tady to bude, ale. No, stačí asi, ne? No, ještě můžeme. Jo, tady pacu. To byl otoč kamion. Podívej se na to. Zajímavé místo, pěkný výhled a i ten nefuká vítr, viď? Je to až divný. Všude kolem fučí jako blázen a tady nic. Pěkně schovaný tady.
To jsou kopce. Ale ten most taky starý tady, ne? Vypadá, jak byste nový. Ale nebo no, před náma. Už to vidím pěkně. Stavnáta? Jo. Navštívili jsme tady skalní obydlí nějaký, podobně jako jsem byl oni v Turecku. Koukujeme, jak to vypadá tady. Jak to tady tenkrát kutali. Já vím, že hodně podobně jako tam. Zase schody dneska. Dneska se jako našetříme vůbec. Nádrže na vodu tady. Jedna plus jedna, viď? Královna ale měla královský výhled. Četl jsem na internetu, že to je z doby železný, datovaný. Tady ta, tato město. Podívej se nahoře, to kutali. Těma strojema. Bylo to zajímavý. A prostě pro jako malá vesnička a má to bylo město. Bylo městečko. Takže prolička byla hezká. Zajímavá. A tadyhle tady je u závory, nabízí víno, limonádu, mačkaný, no tam asi není vidět, mačkaný pomeranče, tak jsme řekli, že si dáme, až jsme zpátky. Tak jdeme zpátky a chtěl za kalíšek dvoudeckovej 20 těch lary jejich. To je ubytování naše. Tak jsme řekli, že ne a nazdar. Napřed kolik teda, takže to můžu za třech. Já jsem mu řekl 5, že mu dáme, a on je 10. Tak, se mějte. Život mají těžký, ale nemůžu okrádat turisty tady zase. To přehání už. Takže kšeft nebyl. No a my jedeme k ubytování. Jedeme na ubytování kolik hodin? Půl třetí, takže čtvrtý, pátý. Takže půl pátý je tady. Půl pátý máme to. 60 km na ubytování. Tak tam dojedeme a pak dnešní době všechno. A ty skály pískovcový tady, ty jsou pořádný. Za pár tisíc let se tady bude těžit písek možná. Bude pár milionů. Kdo ví. Jeden pruh, to jsou jedny
Jedna hodina, jak to vypadá. Večeře nakoupená, nenakoupená tady v obchodě cestou a jedeme na ubytování, máme to kolik? 8 km. A mi chlapek říkal přes tím autem, že v Čechách je výborný pivo. V Čechách, že je výborný pivo. Že byl v Praze. Chce si povídat francouzsky, španělsky. Zase říkal co anglicky. To ne. Nevadí, ale měl snahu. Takže 8 km a doufám, že to najdeme, že tam někdo bude. Tak najít bychom to asi měli, jo. Hlavně, aby tam někdo byl. Benzínka je docela pěkná. Jo, to jsme se dívali, že to si dál od silnice. To bylo to tak za díru. To je hnusný. 20 metrů prej. Já nevím, jak se jmenuje teda. To už jsem zapomněl. Ale jsem tady to náhodou. 40 metrů. Mercedes, to bude tady na konci. Tadyhle. To je ono. Ty krásu, kam dáme motorky nahoru. Musíš. Už jsme na ubytování, dorazili jsem s chvíličkou. A my jsme předtím jeli, vlastně jsme přijeli a omylem jsme se vyjeli vedle do baráku. Takže to chvíli jsme přemýšleli a přišel pan od vedle, že patříme sem. Já jsem přijeli sem, máme zaplaceno, akorát neteče voda. Ale je nějaká porucha, že se poteče. Tak doufejme, že to je pravda a že to začne. Že poteče voda. Jinak Mírovi problémy trošku s motorkou, no problémy ne. Vytřepal se šroubek na matrce, chtěl startovat a to jsme utáhli a už to asi běží, takže je to v pořádku. Děláme si jako večeři, koupili jsme si nějaký párečky k večeři, dáme si je, posedíme, popovídáme a zítra nejedeme dál, jedeme dál a vracíme se sem. Jsme tady dvě noci, takže výjezd, pak zpátky a potom pojedeme dál. To zatím. Ahoj. Dneska to bylo pěkný.